Co je pro mě nejdůležitější, je ten čas, který trávím sám se sebou. Jinak vnímám přírodu, když po té ceremonii můžu jít ven, lehnout si na tu zahradu a jenom se dívat na hvězdy. A v tom tichu a klidu dokážeš cítit sám sebe, sama sebe. To pro mě bylo stěžejní poznání během těch 4 dní. Vision Quest je původní americká ceremonie, přechodová ceremonie, přechodový rituál, který dělali indiáni. Už od nepaměti dělají to všechny prostě severoamerické kmeny. Na tom místě té vize máš 4 dny bez jídla, bez pití, kdy sedíš a jediné, co děláš, je, že prostě koukáš sama do sebe, nebo sám do sebe člověk kouká. Jenom to, že má člověk zájem, není záruka toho, že ten Vision Quest může podstoupit, protože u Alla to probíhá tak, že ty lidi potřebuje poznat a vědět, jestli jsou na nějakou takovouhle zkušenost připravení. Já jsem měl takový měsíc v životě předtím, než jsem se rozhodl, že na Vision Quest půjdu, nebo ke mně přišel, tak jsem přišel o práci, ztratil jsem byt, naboural do mě kamion týden na to, co mi vyhodili z práce. A pak jsem spadnul ještě ze střechy, kdy jsem si nalomil 4 obratle. Mě díky těmhletěm životním okolnostem, které mě dovedly zpátky na místo, kde jsem se narodil, kde jsem vyrůstal, tak den potom, co jsem přijel z nemocnice, tak proběhl ten telefonát a setkání s Alem, kdy jsme se dohodli, že za měsíc podstoupím Vision Quest. Já posledních 6 let chodím na dlouhý traily, chodím dlouhý cesty, říká se tomu true hiking. A já jsem vlastně nějakých 20 let žil jenom filmem, jenom tou prací. Což bylo zábavný, ale zároveň mi to hodně vzalo a já jsem ve 40 letech se cítil úplně vymačkanej. Byl jsem na tom dost špatně zdravotně, natrhl jsem si achilovku, doktoři zjistili, že mi skoro nefungují játra a dali mi na vybranou, že buď to změním svůj životní styl, a nebo že do 5 let umřu. Ale vzpomněl jsem si, že jako dítě mě bavilo chodit na vejlety. Takže jsem vyrazil na Camino, což je tradiční poutnická cesta. A říkal jsem si, OK, jestli to ujde za nějakých 31 nebo 33 dní, tak můžeš přemýšlet o něčem delším, můžeš přemýšlet třeba o nějaký té americké cestě. Ale furt to pro mě bylo takový jako sen, ale říkal jsem si třeba jednou. No, stalo se to, že jsem tu trasu ušel za 17 dní a věděl jsem, že za rok vyrazím a už jsem měl jasno a za rok jsem vyrazil a začalo největší dobrodružství mého života. Já ayahuasku mám opravdu hodně ráda, miluju ji. Absolvovala jsem ji několikrát. Myslím si, že mi hodně pomohla v životě. A měla jsem při první nebo druhé ceremonii velmi silný zážitek, osobní, intimní. A od té doby jsem vlastně ayahuasku začala k ní přistupovat jinak, mnohem víc jí vážit, brát jí vážně a ještě víc jí užívat. A vlastně vůbec nemám strach. Když to začalo, tak se všude zhaslo. Bylo tam jenom malý červený světýlka, dělalo se to v úplný tmě. Šli jsme se napít k šamanovi a potom jsme zůstali na svém místečku a tak do půl hodiny začala ayahuasca působit. Jakoby se mi odehrál film před očima, který byl ale úplně živej. Bylo to jako sen, který ale byl živej. Já jsem vůbec nepochybovala, že všechno, co vidím, je pravda. A vlastně v tom snu umíral můj táta. A v tu chvíli přišla výzva jestli se napít, využít toho, že prší, protože byla velká bouřka. A
byla možnost se napít. Já jsem se nenapil a to je to pokušení, který podle mě v životě přichází skrz všechno možné, od alkoholu, drog, přes jídlo, pití. Takže vždycky jsou ty momenty, kdy už si řekneme tak teďka už můžu, nebo teďka si dám. A já jsem byl šťastný a vděčný za to, že jsem to neudělal, protože jsem překonal tenhle ten moment toho pokušení, kdy už jsem mohl a nevyužil jsem toho, pokračoval jsem tom Vision Questu bez toho, aniž bych se napil. Pro mě byl taky zásadní moment, kdy jsem si uvědomil, že právě v životě je to o těchto situacích, protože ty zkoušky probíhají a pak přijde takováhle drobná zkouška, která to celý zesumarizuje. A ve chvíli, kdybych se napil, tak neříkám, že jsem znehodnotil ty 4 dny, co jsem tam strávil, ale pro mě mají úplně jinou příchuť než by měli s tím, kdyby věděl, že jsem se napil. A je to v podstatě kravina. Nelezu do řeky, když nevím, jak je hluboká. Nelezu bez želez, nelezu bez nesmeku nebo maček na sníh ve svahu. Nelezu za bouřky na kopec a tak dál. Jsou prostě určitý pravidla, které je potřeba dodržovat. A já tady kážu vodu, ale sám piju víno, protože samozřejmě jsem párkrát zariskoval. Zrovna letos v Pyrenejích prostě pýcha moje vlastní mě vytrestala, protože jsem měl před sebou nějaký asi, 50-metrový úsek sněhovej. Mohl jsem to obejít, znamenalo by to 200 metrů slíst níž a obejít ten jazyk a pak se zase vrátit. A já jsem byl línej a říkal jsem si, ty už si toho tolik přešel, prosím tě, tady nějakých jako 50 metrů po sněhu, to přece zvládneš i bez želez. Ale to už mě zbrzdilo natolik, že jsem byl schopný to dobrzdit baťohem a nohama a hory neodpouštějí chyby. Takže ano, dostává se člověk do těch situací, ale důležitý je co nejvíc minimalizovat, mít pokoru, mít úctu, nebejt pyšnej. A druhá věc, kterou vždycky říkám, myslím si, že jet po D1 autem je nebezpečnější, než chodit po horách. Krátkou dobu od ceremonie jsme se dověděli, že táta je nemocnej, že má ošklivou nemoc a že ta nemoc je nevyléčitelná. Ta diagnóza jeho. A vlastně, když jsem se to dověděla, tak to bylo taky zajímavé pro mě a myslím si, že v tom mi ayahuasca hodně pomohla, že já jsem vlastně tu noc, kdy se to stalo, kdy jsem to viděla, tak si myslím, že jsem si vlastně prožila ten jeho odchod, jako kdyby byl skutečný a že když jsem se to opravdu dověděla, tak jsem nebyla v šoku a vlastně to obrovské smutnění jsem prožila během té jedné noci. Ta cesta do toho nitra vede k tomu, aby jsme se zastavili, podívali se a začali si odpovídat na otázky, co nás dovedlo do této situace. Proč děláme věci, co děláme, jestli je děláme doopravdy, protože je chceme dělat, nebo že jsme k ním vedení. A ve chvíli, kdy jsou tady lidi, ať už to bylo ve školách, v těch institucích různých výchovných, kdyby byl někdo, kdo dokáže dobře komunikovat to, co je doopravdy důležitý a přirozený pro člověka, tak si myslím, že žijeme v úplně jiný době, v harmonické době. Je to určitě pro mě svoboda obrovská. Ani to nedokážu vlastně dát do slov, jak hodně svobodně se cítím, když se rozhodnu jít na ceremonii, když na ní jdu a i po ní. Myslím si, že mě opravdu zbavila hodně strachu. Že mě zbavila i strachu o tom, co bude. Mám prostě pocit, že všechno, co se děje, je úplně v pořádku a že ten život si máme užívat. Každý náboženství má určitou formu poutě.
že aspoň jednou za život musíš vykonat nějakou velkou cestu. A myslím si, že to lidi, a vlastně každá kultura to zná, že musíš určitý čas strávit mimo rámec toho běžného života. Podívat se na ten život trošku ze strany, trošku z dálky, mít ten čas, kdy neřešíš, že ti brečejí děti, že potřebují přebalit, neřešíš, že na tebe řve šéf, neřešíš to, že ty jako šéf na někoho musíš řvát, neřešíš byt, hypotéku a tak dál. Že to je obohacující a že to je důležité, a že máš čas věc na hlubinu, že najednou můžeš přemýšlet o důležitých věcech. Všichni to znají a my na to v poslední době zapomínáme a proto si myslím, že to je důležité si to připomínat. Spousta lidí to vidí a vnímá touhletou optikou, že si tam vlastně jako chodím ubližovat a ne tak jako málo kdo na to zareaguje pozitivně a ten, kdo na to zareaguje pozitivně, většinou už buď má nějakou tu zkušenost, anebo je dostatečně otevřený tomu poznání, protože já si taky myslím, že jelikož vyrůstáme ve společnosti, kdy hodně často rozdělujeme věci na hezký, ošklivý, dobrý a špatný a vidíme to všechno černobíle, tak máme tu tendenci ty věci vnímat hodně jako jednostranně. A když už máme to štěstí a žijeme tam, kde žijeme, tím teďko myslím bezpečnou Evropu, tak když máme a můžeme tyhle ty věci dělat, takže je fajn to prostě vyzkoušet ve chvíli, kdy to člověk zacítí, tak to zkusit. Ty cesty, které podstupuji, ve mně otevřely tuhletu úplně novou dimenzi, kdy jsem schopný tolerovat o dost víc v životě a jsem taky komplexnější v tomhletom, bych řekl. A zároveň každému říkám, někdo mi říká, hele, já nemám na takovýhle dobrodružství čas, já mám rodinu. A mu vždycky říkám, ale rodina je daleko větší dobrodružství. Já kdybych měl rodinu, tak nemusím dělat tohle.